Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je po nějaké době pan Joe Doležal ze Spojených států, konkrétně z Los Angeles, a já ho teď volám. Takže doufáme. Dobré dopoledne u vás, dobrý večer u nás, pane Doležale. Ano, přeji tak též. Takže máme znělku vaši, tam jsme slyšeli teďka, a já se nebudu chodit kolem horké kaše dlouho. Jistě víte, že jak máme u nás v Evropě před evropskými volbami, tak tady mají nacionální vlastenecké strany velkou šanci získat poměrně dost silné zastoupení v Evropském parlamentu, kde by se snažili otočit to směřování Evropské unie trošičku k lidem. V České republice máme v parlamentu jedinou vlasteneckou stranu SPD Tomia Okamury a už troje volby před těmito parlamentními, teda europarlamentními volbami, server Aeronet útočí na tuto jedinou vlasteneckou stranu. Teď před těmi evropskými volbami jsou ty útoky naprosto nevídané a neslýchané. Není téměř den, aby pan šéfredaktor VK, takto anonym, nikdo neví, kdo to je, nevytahoval a nedával do spojitostí věci naprosto normální, které se dějí v každé straně. Pane Doležale, jak to prosím vás vnímáte vy, člověk zkušený, v politice znalý, jak vnímáte tyto útoky anonymního serveru na naši jedinou vlasteneckou stranu, která má šanci uspět v evropských volbách? No, tak zaprvé já jsem nevěděl už, že jdeme přímo na air, takže jsem trošku překvapený. Já myslel, že spolu promluvíme a pak teprve půjdeme přímo na rádio. Nicméně už jsme tam. Už jsme tam. Jaký vám dám k tomu vyjádření? Pane Kapale, my se známe už dlouho. Ano. A já celou tu... Vy víte, když jsme začínali, pak jsem... dělal dohromady se Svobodným vysílačem, ano, který řídí pan Hlávka. A já to vemu takhle postupně jako historii. Ano. Vysvětlil, o co vlastně jde. No a tam došlo k tomu, že jednoho dne mi pan Hlávka říkal, to možná bude bomba. Já říkám, co se děje? No, právě tohodle VK s Vítkem naspátek. A já jsem vůbec nevěděl, protože neznám historii toho Svobodného vysílače, kde došlo k rozkolu potom s váma a tak dále. Tak mě to ten pan Hlávka vysvětlil. I když ho, takhle já musím říct, že mě pan Hlávka nevadí. Je to OK člověk. Ale co mě překvapilo, bylo to, že mě vysvětlil, že vlastně Vítek s panem VK nějak ze začátku pracovali právě pro pana Hlávku, pak se otrhli, šli k vám na Svobodné rádio a poté samozřejmě, když vy jste zjistil, což mě bylo jasný už od samého začátku, o co jde, tak že to není tak doopravdy s tím vlastenectvím u pana VK pravdivé, tak jste samozřejmě začali mít spory. No a pak došlo k tomu vyjednávání pro Svobodný vysílač, aby se dostali zpět, a tak se tomu taky stalo. A proč o tom ale mluvím? Protože já jsem vlastně zkoumal, co se tady stalo. A vlastně ta fluktuace těch dvou osob, to znamená pana Vítka a VK, od pana Hlávky k vám
A potom zase nazpátek, to u mě vyvalalo takovou nevoli, protože to jsou vlastně podrazy pro člověka, který nezná interní situaci ve vysílačích. Ale i já jsem takhle, já jsem pro ně dělal, ale interní instrukce a informace jsem neměl. Jenom mě to překvapilo. A tak jsem začal trošku zkoumat, proč, co došlo u vás na Svobodném rádiu, k jakému problému. A poslech jsem si pár těch vyjádření toho VK. No a víceméně vždycky, což bylo okamžitě nápadný, před nějakým důležitým okamžikem, volbama, čímkoliv, začal jít proti SPD a proti Tomio Okamurovi. Takže to bylo hned ze začátku jasný a vlastně jsem si utvořil takový obrázek o celém tom případu, že hlavně potom, co odešli od vás, protože u vás už to bylo neúnosné, když jste s ním už ani nemohl hovořit a dostal se k nám, jako myslím k nám nazpět, když jsem dělal pro Svobodný vysílač, tak to bylo to samé. Takže z toho je jednoduchá dedukce a to ta, že přestože jako začal u vašeho Svobodného rádia a přišel potom, kde je dodneška na Svobodný vysílač, tak ať je to tak nebo tak, tak furt brojí proti SPD a proti Tomio Okamurovi. On tam prostě používá to různý neschody a nebo víceméně většinou domněnky. Tam brojí proti zednářům a brojí proti židům a tak dále a tak dále a tak dále. Víceméně, já bych řekl, že je to víceméně kdo pro lidi, kteří se tím zabývají, já tím nechci říct, že se já s tím zabývám, ale logicky uvažujícím je to evidentní a až směšný to vystupování. Já jsem se právě zamyslel a jednou napsal jsem i před pár dněma o tom vyjádření, když jsem byl požádaný od posluchačů, tak já jsem právě, já leda co schápu a snažím se pochopit a od, dejme tomu, od působení CERNu přes spirituální hranice, politické hranice a tak dále a tak dále. Ale co mi není jasný, vůbec mi to není jasný, jak lidi můžou věřit někomu, koho neznají a v životě ho neviděli. To je, je to, víte, já sice chápu, že tam říká polopravdy, nějakou tu malou pravdičku si tam dohodí a vypadá to hodně vlastenecký, je to skvělý, jak hovoří a jaký informace dává, ale v podstatě i ty informace jsou bezcenný, abyste tomu rozuměl. Protože co je vám platný, že vám někdo řekne, že někdo ukradl lithium, nebo že to dostala australská společnost, když stejně na to nemáte vliv. V podstatě to je takový to jenom upozornění, jaké má informace, na to naláká ty nic netušící lidi a pak v okamžiku, pro který tam vlastně celou dobu působí, jak u vás, tak na Svobodném vysílači, to znamená, když přijde ke stěžejnímu okamžiku voleb či nějakého většího to, tak samozřejmě navede buď to subliminálníma messagema, to znamená podvědomýma, nebo doopravdy už z ostra proti těm lidem, který vlastně by mohli něco změnit. A v tom vašem případě českého státu, respektive provincie, už bohužel, ano, tak je to právě Tomio Okamura a strana SPD. Proto, jak vy jste ho měl, nebo ho máte na programu, tak i proto já jsem ho právě bral, požádal a měl jsem ho asi
dvakrát na Svobodném rádiu. A to z toho titulu, protože jsem věděl, jak ten takzvaný, já nevím, jestli je to vojenská bývalá kontrarozvědka, nebo to, že tam míchá Ameriku a míchá tam Německo a tak dále a tak dále. Pro koho dělal nebo dělá. Ale jak lidi můžou věřit, že on jediný chudák, jemu hrozí nebezpečí, že mu něco udělají nebo že přijde o biznis. No, teď je to absolutní nesmysl. Teď my, když spolu teď hovoříme vlastně přes internet, tak nás, dejme tomu, poslouchá Biska, kdokoliv jiný v živým přímým přednosu. A ty přesně vědějí, z kterého bodu tenhle náš telefonní rozhovor, respektive skypový rozhovor, pochází. Jo? Ano, takže ano. Jestli si lidi myslejí, že je statečný a bojuje, tak je to velký omyl a je to výsměch. Ten, kdo o něm chce vědět, ho má během jedné minuty zaměřený. Ani ne, protože zjistí, odkud volá, pod čím je veden jeho jméno, jaký má... Rozumíte mi, ta argumentace z jeho strany, že se bojí, nebo o biznis, to jsou bláboli. Jako kdyby se bál, tak rozhodně nepůjde na rádio. A bude riskovat, že ho nějaká tajná, já věřím, že o něm ty lidi, kteří o něm mají vědět, o něm ví, znají jeho přívlastek a číslo popisný do baráku, to přeci není žádný problém. Tak to vlastně ta záhadnost toho, že si říká VK, to je, já nevím, Václav Konopník nebo vojenská kontrarozvědka, vedoucí kolotoček, jak si přezdívá, a že ho nikdo neviděl, tak to jsou všechno absolutní bláboli. Podle mě, dle mého soudu. Já chápu, lidi se rozčilo, říkají, no dobře, ale u toho pana Kobzy, nebo jak jste říkal, nebo v SPD, že zaprvé, jak, víte, ono, lidi se mnou třeba argumentují tím, že řeknou, ale to není pravda, místo 14 tam bylo toho 15. A já říkám, podle čeho soudíte? A on říká, já jsem to čet. No ale to přece není žádný argument. Jakože něco čet. Jako já vám každý den budu psát články, kde budu establishovat, založit konkrétní věc, že třeba pan Okamura pracuje proti českému státu a ne z toho titulu, že by to byla pravda, ale protože právě tyhle lidi si to přeberou a budou argumentovat s tím, že to četli. Jo? To jsou prostě absolutně čistě nesmyslný argumenty tohleto. No, takže víte, já jsem zase přeházel trošku víc věcí dohromady. Nevadí, já se... Ono je to složitější. Je. Vysvětlím pozici druhé strany, pane Doležale. Tak v první řadě Vítek Jirásek lže neskutečně. Kdo? Jirásek, Vítek. Za prvé, Vítek nikdy předtím na vysílači nebyl. Vítka objevil Martin Dukát, stejně jako Martin Dukát přitáhl tehdy do studia Kladno. Sice jsme vysílali přes Svobodný vysílač, ale ve studiu Kladno pana VK. A když jsme odešli, tak odešel i pan VK. Ještě i na studiu Kladno jednou jedinkrát, když my jsme se Soňou byli v zahraničí, tak pořad s panem VK udělal Vítek Jirásek. Nebylo to v podstatě zásluhou Svobodného vysílače, bylo to studia Kladno, který nemělo v podstatě s vysíláním ostatním nic společného. My jsme si jeli podle svého. To je jedna věc. Takže lži o tom, že se Jirásek vrátil na Svobodný vysílač, on tam nikdy předtím nebyl. On dělal u nás a my jsme se ho museli zbavit, protože si začal hrát na majitele Svobodného rádia. A tak vystupovat na Facebooku. Dokonce jsme měli informace, pane Doležele, že se tam k němu obraceli jako na ředitele nebo majitele Svobodného rádia lidi, kteří měli zájem s námi spolupracovat a on je odmítl. A pak jsme se to náhodou dověděli, jak to všechno bylo. No a tak jsme se s panem Jiráskem museli rozloučit, protože to s ním opravdu nešlo.
A on má problémy i Pavel Hlávka s ním, to jsme taky zjistili, ale jako je to jeho problém. Jak pracuje pan VK? Otázka litia. Pane Doležale, otázku litia úplně první, již 3. února 2017-18 vytáhl jsem já na Svobodném rádiu. My jsme byli úplně první v České republice. Do té doby o tom nevěděl vůbec nikdo. A já jsem se to dozvěděl tak, že jsem dostal materiály přímo od firmy, která tam dělala, od jednoho z pracovníků firmy, která dělala ten výzkum. A abychom jenom neupozorňovali, tak jsme tady na Svobodném rádiu zinscenovali setkání Tomia Okamury a v tehdejšího místopředsedy KSČM Josefa Skály a tady na Svobodném rádiu a po vysílání dole jsme obvolali patřičný počet, do noci jsme na tom dělali, patřičný počet poslanců, takže se týden před koncem volebního mandátu sešla kvůli litium mimořádná schůze parlamentu, nebo sněmovny parlamentu České republiky. A byla to iniciativa Svobodného rádia, pana Tomia Okamury a tehdejšího místopředsedy KSČM Josefa Skály. Když jsme se rozcházeli asi ve 2 hodiny v noci, tak jsme měli přislíbeno 41 poslanců, kteří se osobně druhý den v pátek dostaví do sněmovny, aby to tam podepsali. Takže není pravda, že litium objevil pan VK. On poslouchá naše pořady a chytá se toho. Protože spoustu těch informací přebírá a zmanipuluje podle svého. Takže závěrem, není pravda, že Vítek byl předtím na Svobodném vysílači. Nebyl. On tam odešel od nás, když jsme ho vyhodili. My jsme ho museli vyhodit. Protože takového člověka jsem v životě neviděl s takovou povahou. Druhá věc. VK tehdy byl už pod palbou Vítka, aby šel s ním na vysílač, on nechtěl. A proč jsme se rozešli s panem VK? No, protože před parlamentními volbami bomba. A 3 dny před volbami vytáhl naprosto zmanipulovaný, časově nehrající skutečnost, že se SPD na základě mainstreamových zpráv rozhoduje vyhazovat vlastence. Byla to vyložená lež. A protože se nás to velice dotklo a protože my jsme zvyklí tady říkat pravdu, tak jsme následně po tom článku udělali speciální pořad, kde jsem, a to jsem se spojil, na rozdíl od pana VK, který nikdy v životě s nikým z vedení SPD nehovořil, s nikým osobně nehovořil. Ani se k tím nedostane. Jistě, jistě, ale on tam taky není o toho. On je tam o toho, aby tu stranu naboural. Přesně aby... tak. A proto to dělal. No. Proto jsme se my s ním rozešli. Jo, pro tohle to, protože já už 5 roku předtím jsem vždycky jeho takové, jako bych řekl, manipulační manipulace udával na pravou míru. Představte si, on přišel s tím, že vlastně Vladimír Putin je globalizátor a že je součástí nového světového řádu, protože prohlásil, že ta umělá inteligence a tak dále, bylo to úplně jinak. A já jsem to právě i v tom pořadu uváděl na pravou míru několikrát. Proto pan VK byl strašně rád, že mohl jít někam, kde mu nikdo nebude jeho, řeknu, báboli opravovat. Takže asi takhle. Taková nebyla pravda. Já, co jsem zaslech, takhle já jsem ho, abych se přiznal, neposlouchal snad párkrát, dvakrát, třikrát, když mě lidi na něco upozornili, tak jsem poslech tu, kterou věc, o který mluvili. Ale ty bláboli, jako co třeba, jak, já nechápu, jak mu lidi vůbec ještě můžou věřit. Já taky ne. Protože když řekne třeba, že chemtrails jsou proto, aby zastínili slunce a lidi to, aby nedocházelo k většímu oteplování planety, no tak to jsou holí bláboli, že jo? To nemá z náliží, ze znalosti čímkoliv nic společného.
nebo jak ty, víte, to už právě z takovejdlech, to asi řekl omylem, určitě by to neřekl, kdyby to věděl, nebo s těma lidma s černou kůží, že je to dobře promíchat, že by nás sluníčko spálilo, protože jsme bílí, kdežto na ty barevné rasy, že to takový není. To jsou všechno absolutní bláboli. A právě takovýhlech věcí, takovýhlech ne maličkostí, ale to je to, co u těchto lidí je třeba sledovat. Nebo jak se chovají. Já jsem si všiml, že třeba jak propaguje ten svůj plátek Aeronet. My jediný jsme na to přišli, my jako první a tak dále a tak dále. Už to samo hovoří o sobě. Já jsem říkal, víte, ono, tohle to je otázka času, než stejně to vyplyne na povrch, co je to za člověka, odkud pochází a tak dále a tak dále. A je tam něco, je tam důvod, proč se asi skrývá a proč je anonym. Protože normální člověk nebo člověk, který to myslí skutečně vážně a bojuje za něco nebo pro myšlenku nebo ve vašem případě dejme tomu o politické zřízení českého státu, tak ten řekne svoje jméno, že jo? Co by neřekl? Přeci já, kdyby se mnou chtěl někdo hovořit, že je anonym a vykládal mi nějaký takovýhle bláboli, to je to, co bohužel do dneška je u, já bych řekl, takových 60% lidí, že víte, když víte psychologicky, jak na ty lidi máte působit, to znamená, že prohodíte během vašeho speeche, vaší řeči, dejme tomu 40% pravdy, pak 30% věcí, které se nemůžou ověřit, protože ty lidi nemají zdroje, to už dává dohromady, dejme tomu 70%, zbývá 30%, no a 30% tam dáte tý nepravdy nebo tý manipulace, ke který ty lidi chcete dovést. Jo? Ale já jsem si vždycky myslel, že ale asi to není tomu tak, že to lidi prohlídnou. Ale říkám, to, že někdo může vystupovat pod anonymem a ještě k tomu lidi neznají jeho tvář, prostě nic, a přesto mu věří, to je nevídan. To já třeba, kdybych tady jako, dejme tomu, šel k soudu a oni se mi u toho soudu zeptali, prosím vás, tak nám řekněte, z čeho pochází vaše domněnka a co chcete použít jako důkaz za to, že tomu tak není. A já jsem řeknu, že, a já bych odpověděl, že tenhle zdroj, bohužel anonym, to řekl, a že nevím ani kdyby, já bych šel rovnou, rozumíte mi, to je na psychiatrii, to je na psychiatrii, to už není ani normální výsměch logičnosti, ale to je na psychiatrii, takže to je to, co já nechápu a víc jsem se s tím nezabýval, protože i kolikrát, abych vám řekl pravdu, tady, když jsem poslouchal ty úryvky toho VK, když mě posluchači upozornili, co oteplování a co to vlastně mele, tak jsem tady zrovna měl návštěvu a tak jsem jim to jako se snažil přeložit a oni jako se ptali, to jako myslíte doopravdy, že takovýhle člověk je na sdělovacím prostředku, na rádiu a jako veřejným, ale stejně mi to neuvěřili. A říká domněnky a má velkou poslouchanost, nebo měl já nevím jakou. Tak jsem si říkal, tak asi only in Czech Republic, jak se říká, asi jenom v Čechách, nebo já to nechápu prostě, jak s tímhle může někdo vůbec argumentovat, že jo? Víte, to je právě na tom to nejpodivnější. Všichni lidi jsou zvyklí tady u nás v České republice, ale i na Slovensku, protože jsme byli jedna republika, tak jsou zvyklí, že všichni, kteří se za něco berou, za něco bojujou,
tak ti lidé znají jméno, znají jejich tvář a znají v podstatě i ty okolní, kde bydlí všechno. Ale jak mohou věřit, a to taky nechápu, stejně jako vy, jak tolik lidí, a je to hodně poslouchaný pořad na Svobodný vysílači, ten VK, jak mohou věřit člověku, o kterém nevědí, kdo to je, kdo ho platí a kdo pozorně poslouchá, a já jsem ho poslední půl roku, co tady u nás byl, několikrát nachytal schválně, tak on se zapletá do svých manipulací a do svých lží. On třeba tvrdí, že žije v Německu, že tam má firmu, ale jednou dělal nějakou vzduchotechniku, jindy za nějaký čas řekl, že dělá ta jeho firma nějaké jiné věci. Pak jsem se ho ptal, jaký tam jsou vozejky v německých Lidlech. No, ono to je tam, že úplně jinak. Já jsem se potom dozvěděl, že to tam je úplně stejně jako u nás, ten řetězek, to je stejný, ale hlavně on mluví, že je v Německu, a přitom pan Doležele řekne, že Němci říkají euro. Němci neříkají euro. Němci říkají euro. To no, za prvé. Já přesně taky nevím, jak to s ním je. Já jsem mluvil s jedním člověkem a ten mi říkal něco podobné, jako říkáte vy. Taky výrazy, jaký používá a jak to používá, tak říkal i podle mluvy, podle toho, jak stabilizuje věty, jak je vyslovuje, jak se k ním vrací, takže to spíš vypadá, že spíš žil nebo žije ve Spojených státech tady, než že v Německu. Prej tam došlo i k tomu, že co jsem zaslech, že vám říkal, že stojí na dálnici v Německu a pak volal nějaký člověk, který říkal, že já na té dálnici jsem taky. To byl můj kamarád. A je úplně volná. Jo? Takže ano. Právě ono s lhaním dlouho nevydržíte. Já myslím, že v jeho případě to musí být taky na povrch. Protože já nevím, samozřejmě nejsou to všechno, že já nechci říct, že to, ale já, jak toho Vítka, tak tohohle VK, já je osobně neznám. Já jsem viděl jenom vlastně, ani jsem neviděl vlastně Vítka na obrázku, myslím. Ale všim jsem si, víte, abych tak, když bych to hodnotil laickým pohledem, tak mně spíš vypadá, že oba, bez ohledu na to, co vy jste řekl, jak jste k ním přišel a tak, tak mně připadá, nebo můj čuch mi říká, že ty dva dělají od začátku dohromady s tím, že Vítek, to připadá mně tak, je nadřízený toho VK. Rozumíte mi? Ty jsou za nikou kopou, takzvaně, jak se říká. Pane, to je jinak. Ano. Pan Vítek Jirásek je invalida. Je slepý. To nehraje žádnou roli, aby nedostal nabídku. Vůbec před tím, než ho oslovil kolega Martin Dukát, tak on vůbec nevěděl o tom, že nějaký pan VK existuje, nevěděl o tom, že existuje Svobodný vysílač, že v té době jsme byli tam u nich. Takže to, že by byl nadřízený VK, nepřipadá v úvahu. Za prvé, za druhé, my ho známe velmi dobře a je to člověk, který nemá vůbec žádný rozhled. On díky tomu svému handicapu si vždycky v každém pořadě musí naučit tu problematiku, kterou má, ale jakmile se odbočí někam jinam, tak on o tom nic neví, protože, říkám, nemá ten rozhled. Ne, já nejsem přesvědčen o tom, že by byl Vítek nadřízený. On je to člověk, který je velmi ambiciozní a využíval popularity pana VK k tomu, aby se sám prezentoval jako ten moudrý, ten chytrý, ten vzdělaný. Ale nadřízený není. Já se spíš domnívám, a teď použiju, doufám, že mi to Tomio nevyčiní, v parlamentu, v
kuloárech, kde jsou poslanci i v bezpečnostním výboru, kde se setkávají s lidmi z BISKY, tak tam se o VK hovoří jako o tom, že je to nasazený člověk BIS, aby škodil, a řek to prosím Tomiovi, z jiné strany, z establishmentu, člověk, který je v tom bezpečnostním výboru. Takže já se domnívám, že Vítek se k tomu dostal jako slepý hlupslím, ale že VK opravdu založil celý Aeronet jako kouřovou clonu, jako web tvářící se vlastenecky, ale přitom od samého začátku manipuloval lidmi a hlavně vzbuzoval v nich, pane Doležale, beznaděj. Nemá cenu chodit k volbám, nedávno prý řekl, protože všechno je předem dané, oni si to tam ti žirozednáři a sionisti rozdělili a podívejte se, oni si řeknou, že prezidentem bude ten a tady je, oni si řekli, tady pan Sereš, že na Slovensku bude prezidentka paní Čaputová, což je sice pravda, že to tak Sereš zařídil, ale on zbuzuje a to je jeho, a ptám se na váš názor, nemyslíte si, že on má za úkol zbuzovat v lidech beznaděj k tomu, aby nechodili k volbám, aby si řekli, ono to stejně k ničemu nevede, a tím pádem, aby se ty etablované strany eurohujerské, promigrační, proevropské, aby se tam udrželi v té síle, v jaké jsou? Nemyslíte si, že tady je zakopaný pes? No tak to je samozřejmě, že ano, ale to už je jenom takový postranní výsledek té jeho činnosti. To je spíš psychologický působení na lidi, že jsou v beznaději. Já bych řekl, že jeho hlavní činnost spočívá teda samozřejmě nějakým způsobem poškodit SPD. Ano. No a to, že potom říká, ať lidi nechodí k volbám, nebo tak to říkalo víc lidí, nejenom on. Já si pamatuju, že jsem měl i, že jsme o tom hovořili s panem Hlávkou, který taky říkal, že nemá cenu volit. Já jsem mu říkal, že naopak, jako, já jsem mu říkal takhle, v podstatě to cenu nemá, ale ne kvůli tomu, že by to nemělo cenu, ale kvůli tomu, že obvykle dochází k sfalšováním těch voleb v takových 85-90%. Jo, to znamená, i když vy zvolíte SPD, tak nakonec jsou tam z toho Piráti, jo? Nebo v tom výsledku. Takže z toho, ale samozřejmě, že to má a musí mít význam, obzvlášť v systému, který máte u vás v České republice, ty lidi musí chodit k volbám, jo? Protože jinak se samozřejmě nic změnit nemusí. To je jako, rozumíte mi, to je jako když nikdo by chtěl vyhrát ve sportce, ale vyhrát nemůže. Proč? Protože se nikdy nekoupí tiket, lístek. Ano. Takže to je ta samá aplikace. Prostě vy musíte učinit ten základní krok a jít k volbám, pak samozřejmě jsou následné, to znamená pohlídat si to a tak dále a tak dále. Ale ten krok musí být učiněn. A kdokoliv tvrdí, že to nemá význam, no tak neříká pravdu, anebo to říká kvůli nějakému účelu, že jo. Ale jako pravda to není. Takže takhle. Je to tak, protože když byly u nás naposledy přímé volby prezidenta republiky, tak jsem se obával, že půjde málo lidí k volbám, podobně jako teď na Slovensku, že ten rozdíl mezi Milošem Zemanem a panem Drahošem bude malý a tam jako hlasově a počtem hlasů, no a tam se to dá zmanipulovat.
Viděli jsme to na parlamentních volbách, kdy tam byl na internetu přenos, jak naskakovaly výsledky z jednotlivých volebních okrsků v celé republice, a tam třeba měla TOP 09 2,5%, ale potom to před koncem druhého volebního dne na hodinu asi 30 nebo hodinu 20 vypadlo jakoby prej o útoky hackerů. Já vím, já. Pak to dali zpátky. A najednou poslední hodinu a půl a dostali tolik hlasů, že se tam dostali. Tam byla ta manipulace. Ale u prezidenta, no, jistě, prezidentských voleb, tam byl ten rozdíl pomalu 300 tisíc hlasů a to už se zmanipulovat nedá. Tak proto to si už je těžký, přes, to je obtížný. Taky za, takhle. Ne, že by se nedal, ono by to šlo zmanipulovat, kdyby k tomu byly správný mašiny. Ano, volební, ano, ano. Jako je to tady u nás. Tak tam... ale pak, když je to, jako je to u vás, tak je, už je to těžko samozřejmě zmanipulovatelný. Tam je problém, víte taky, s jakým takzvaným materiálem děláte. Jako když někdo soupeří s Milošem Zemanem, tak soupeří s velkým odborníkem. Ano. Rozumíte mi? A nějaký Drahoš, který tancuje do kolečka, tak... Já myslím, moc velký jiná. Nejen, že k tomu nestačí ta inteligence, nestačí podporu, protože co on měl, byla jedině podpora peněz, které do něj dali, ano, ale jinak jakýkoliv veřejný vystoupení jeho, nebo cokoliv jiného, to byl jeho konec, toho Drahoše, že jo. A že dochází k manipulacím, no tak to vidíte, jak to dopadlo teď na Slovensku. Ano. Kandidátku, kterou nikdo neznal a je prezidentkou. Mm, že? Takže u nás, že je tam ten Miloš Zeman, který ho lidi znají, on už de facto je v politice dlouhou dobu, ještě sestavoval taky vládu Václavovi Havlovi, že jo? Ano. No, takže ten zkušenosti má zákulisí, nejen, že ho lidi znají, ale hlavně on má zkušenosti, k jakým manipulacím tam může docházet, a proto, když s ním někdo bude soupeřit, bude mít velký problém, protože jde proti zkušenému bojovníkovi. No, asi tolik. Asi tak. Vrátíme se zpátky k tomu té manipulaci. Víte, co je zajímavé, a určitě jste si toho všimnul, stejně jako vám, i mě posluchači posílají výňatky, anebo mi to tady připravuje Martin Dukát, protože já zaprvé nemůžu poslouchat ty pořady VK, protože mám vysílání, a za druhé ani nechci. Ale oni mi to posílají lidi a posílá mi to i Martin Dukát, a on tam v podstatě velice sofistikovaně, a já se divím, že mu to ty lidi žerou, on tam znedůvěryhodňuje všechno to, v co ty lidi doufají. On jim bere naději. A když to vezmeme z psychologického hlediska, a já jsem to četl v jednom takovém psychologickém díle o válce, kde se psalo, jakmile vezmete vojákovi na frontě naději ve vítězství, je předem poražen. Nezdá se vám, že on toto takhle manipuluje lidi, aby je do té beznaděje a znechucení se vším dostal? No, já, abych vám řekl pravdu, samozřejmě, že je to tak, jak to říkáte, ale já trošku věřím našim posluchačům a lidem, že nejsou tak hloupí. Ona, víte, ona je určitá beznaděj, když vidíte všechno to, co se děje kolem nás, ale on, víte, on je tak vy říkáte sofistikovaný, vyčuraný. Lepší slovo, ano. Že, on je tak vyčuraný, že až tak moc, až už je to okatý, jako já nevím, jak bych to řekl, když se snaží jako lidi dostat do beznaděje a použije k tomu svobodný zednáře, nebo on hraje vlastně, mně připadá, dvojí taktiku.
co on dělá, je, že je proti Židům, a to jako všichni známe dějiny, já to chápu, jak je to, já znám dějiny taky, znám židovský dějiny, ale on to žene, on to tlačí až moc, mně připadá. Jo? A na to, že, je, že máte poměrně velkou židovskou obec, kromě Izraele, druhá taková největší a vždycky byla židovská společnost zastoupená v Praze, a že to takhle tlačí, tak buď to už by tam nebyl, to znamená, má krátkou životnost, a ne, nebo naopak, to říká kvůli tomu, že mu lidi píšou, ano, máte pravdu, a on si všechno zaznamenává, to takzvaná kontrolovaná opozice, si tomu rozumíte. Ano, rozumím. On, ty lidi, kteří jsou proti toho sdílení a toho názoru, který on prezentuje, tak mu potom napíšou, ano, konečně takovýho člověka jsem potřeboval, jako jste vy, a tak dále, a tak dále. Takže a on to třeba nějakým způsobem registruje, až bude doba, která přijde, a přijdou různé doby, a už to nebude dlouho trvat, bude to začínat tenhle rok, tak se lidi budou divit, kde kdo zjistil, kdo jaký má názor. Že jo? To je jenom taková úvaha, že k tomu mohlo dojít. Nehledě k tomu, že jestliže ten člověk pochází, nebo žil, nebo žije, jak já se domnívám, tady ve Spojených státech, kdyby takhle šel to, co říká u vás na rádiu, to prohlásil tady, tak je před soudem. Jo, tomu nepomůže ani svěcená voda. Ano, já se taky divím, že zatím se někdo na to neto. To znamená, to všechno, co mu prochází u vás, nebo to, tak je ničím nebo nikým chráněný. Přesně tak. Nehledě k tomu, že prohlašuje o židozednářech tyhle ty věci. To jsou lidi, kteří já jich pár znám, proto se o to bavím. Můj syn přednášel, ne, že by jsme byli součástí nebo členama, ale můj syn dokonce pro ně přednášel. Takže tam víte, to je takovej, nedá se říct výkvět, ale to jsou odborníci třeba od řemesla, z tesařů, nebo novináři, nebo politici, lidi z různých oborů, a dalo by se říct, že hloupí nejsou. A jestliže on útočí i na tyhle lidi spolu, že útočí proti, samozřejmě proti židovské obci a tak dále, a nic se neděje, tak zase se musím zeptat lidí, jak můžu věřit. Aha. Víte, co máte za problém, kdybyste to zkuste říct vy a uvidíte, že vám rádio bude z technických důvodů zrušený. Ano. To jako, rozumíte mi, ono je to fajn, já taky, víte, kdyby to byl takový společensko-hudební zábavný pořad, jako jsem měl já s panem Hlávkou, tak to jde jako překousnout, ale u vás je to jiný druh rádia, seriózní takovej, ne, že by nebyl tamto, ale vy máte vyloženě seriózní, tím myslím ostří nože, politický program, který já bych řekl, že je dosledovaný, a sledovaný i třeba Biskou a tak dále. Hlavně taky kvůli tomu, že tam máte Tomio Okamuru a zástupce jiných politických stran, tak to by vám neprošlo. A propos, jsem si vzpomněl taky na to, že ho nikdo nezná, nezná jeho jméno, a on vydává knihu. Je to pravda? Ano, vydává knihu ve vydavatelství předsedy strany Národní demokracie, která... To je skvělý. A lidi mu... Dobře, no, pokračujte. Národní demokracie Adam Bartoš stojí před soudem
má asi 2 nebo 3 soudní procesy, kdy je obviněn z antisemitismu a z propagace hnutí směřujícímu k násilí, a taky z té Strany národní demokracie odešla intelektuální část a já jsem s nimi hovořil, s těmi lidmi, a jako hlavní důvod uvedli, že ta strana hnědne, že nahnědlá a antisemitická. Takže tam u tom vydavatelství pan VK vydává knihu, a taky, když se ho prý ptali, a to mi taky Martin Dukát přehrával, koho by volil, tak řekl národní demokracii. Tak aspoň vidíme, kam směřuje. Ale k tomu, co jste říkal, velice dobře, pane Doležele. Tady máme takový vlastenecký server, jmenuje se to Alternativní, jmenuje se to Zvědavec. A ten šéfredaktor, já ho znám, ale nebudu ho jmenovat, tak ten šéfredaktor jednou převzal článek od člověka, který stál před soudem pro zpochybňování holokaustu. Byl to Angličan a napsal článek o tom, že není pravda, že za druhé světové války zahynulo 6,5 milionu Židů, že to byla polovina. A on to tam opublikoval, jenom opublikoval, a stál před soudem. Ten šéfredaktor stál před soudem a ten dostal za to pokutu. Naštěstí ho neodsoudili, nezavřeli mu to, ale zaplatil pokutu. Jak je možné, když není jeden pátek, aby se pan VK buď v článku, anebo ve vysílání nezmiňoval o problematice židobolševismu, židozednářství a já nevím čím, a nic. A říká mnohdy daleko horší věci. Jo, je to právě celý divný. Ano. Proto já myslím, já nechci nějak jako zlehčovat něco nebo přemlouvat lidi, ať věřej, nevěřej, ať si absolutně dělají, co chtějí. Každopádně mně je to divný podle toho, jakým způsobem mluví, přestože jako má tam řekne nějaký zajímavý informace, alespoň pro lidi, kteří to neznají. A podle toho, jak hovoří, dost navostro, tak vlastně to, co řekne, a nemá to žádné následky, to, co řekne, že? Ano. Takže tam musí být nějaká ochrana nebo nějaký záměr, ničí záměr, a může to být absolutně ten zájem, může být od strany, od který byste to neočekával, že mu to nařídili, aby to zjišťoval, nebo aby to takhle prezentoval. Protože já, co jsem zaslech, to je dost neobvyklý, jak o tom mluví, o celých těch problémech, jak o nich mluví. Mně to pomalu připadá jako ty průzkumné akce, jak se dělají při hodnocení výrobků, nebo tak, že jdou mezi lidi a ptají se vás, tohle máte rád, nebo tamhle to máte rád, tak u něj mě to připadá, že vždycky prohlásí a pak se třeba čeká na odezvu, kolik lidí mu napíše, nebo kdo mu napíše a tak dále. A ty informace se potom střádají pro vhodný okamžik, který nadejde, který bude nadcházet. Víte, ono je to taky těžký v současné době. Taky komu a čemu máte věřit. Já nevím, jestli jste, že odbočuju zase, ale připadlo mi to jenom k takovému srovnání, k tomu, co se děje. U nás před 3 dněma byl, ne 4 už je to, Bibi, Netanjahu, jo? Ano. A včera byl zase v Rusku a podával si ruku s Putinem. Jo, takže to je vlastně jediný takový politik, který může od našeho prezidenta jet k ruskému prezidentu, prezidentovi podat si ruku a lidi jenom koukají. Jo, to má, jak říká pán VK, to je na jiný pořad. Ale to je to, co jsem chtěl naznačit, že vůbec to, co on prezentuje, jak mluví, jaký má pořady a tak dále a tak dále, tak a odkaď jako vysílá, tak tam zatím něco musí být. Jako, jak jsem se zmínil o té návštěvě,
tady, jak myslím tím Bibiho, jak tady u nás, tak teď u Vladimíra Putina v Moskvě včera, tak je zatím něco, proč v obě strany v podstatě nic nedělají a souhlasí s jeho návštěvou, takzvaně. Jo? To je ten samý případ u tohohle toho právě VK, že to, co on říká, už je prokázan, že i vlastně alogicky argumentuje, já nevím, a chemtrails a tak dále, názory celosvětového řádu, který prezentuje, tak přesto se může tvářit jako vlastenec a vystupuje v médiích, takzvaně vlasteneckých médiích, nejen proti státu, jako tomu establishmentu, ale i proti vlastně vlastencům. Ano. A pomalinku, jako je ODS v jeho případě, a pomalinku odbourává jakoby ne důvěřivost, ale tu víru lidí vlastně v tu stranu, já mám jedinou vlastně stranu dle mého názoru, která by mohla něco změnit, taky jak permoník pomalu nabourává, že? Ano. Tak a to je, myslím, taky jeho úkol. A vy jste se zmínil o Vítkovi, že teda není jeho nadřízen, já to beru, já to neznám, ale tohle všechno, to, co vám říkám, to je můj názor, který já jsem vypozoroval, přestože v tom nežiju, jako třeba vy, který máte každý den rádio a povinnosti a v politice, takže vy máte větší přehled. Já mám přehled jenom pouze to, co si vyčtu, nebo co kdo mi pošle, ale jako laik, politický laik, když si poslechnu to, co prohlašuje, no tak je mi k smíchu, že to lidi, já to prostě nechápu. Já jsem vám to říkal, jednak podle toho, co říká, čím argumentuje VK, bez fotografie, to je prostě nádhera. Já to nevěří tomu nikdo, takhle. No. Jen víte, co je zajímavý, pane Doležale? Podobným tlakům čelí všechny ty vlastenecké strany v Evropě právě teď před volbama. Na Matea Salviniho v Itálii je několik žalob, trestních oznámení. Na Marine Le Pen taky zbavili jí imunity a vyšetřují kvůli videu starému 2 roky. Na Herta Wildersa je několik, v Holandsku vlastenecká strana, několik trestních oznámení. Ale zatímco tam v Itálii, ve Francii, v Holandsku se ti lidé, ti vlastenci ještě o to více přimknuli k tomu jedinému člověku ve čele těch strany, protože ty strany se perou a bojují za ně, za ty lidi, tak oni se k ním přimknuli. A tady se na základě toho manipulace anonyma ti lidé, kteří, a píší mi to, já jsem volil SPD, ale teď nevím, jestli ho mám volit. Protože na rozdíl od těch Italů, Francouzů, Holanďanů, Češi jsou malověrní a přestávají věřit. Namísto, aby se zatěli a řekli, čím víc na ně bude nadávat na tou SPD, tím víc si budeme volit, protože vám zřejmě moc a moc leží v žaludku. Vysvětlete nám, pane Doležale, z vašeho hlediska, protože znáte psychologii, proč ty Češi jsou v tomto ohledu jiní než třeba Francouzi nebo Italové? No, vysvětlete to, ono to není tak jednoduchý. Já sám to nechápu. Ale je to tak, to je taky česká povaha. Víte, to je česká povaha, ano. Unikátní. My už nejsme praví Slovani, my jsme míšen už Němcem a s jinýma lidma. Já taky nechápu vůbec, jak teda ne, že bych nechápal, já to chápu, ale
jak lidi můžou chtít jít do Evropské unie, jak vlastně z celého Česka jsou teď montovny. Ano. Já jsem to vysvětloval. My už nejsme ani, jestli to nezachrání Okamura, my už nejsme žádný stát, my jsme provincie. Ano. Oni, Němci vám řeknou, víte co, tak rušíme výrobu Škodovek a Volkswagenu na území Čech a Češi splasknou a půjdou volit podle doporučení. Ano. Já si myslím, jo? Ano. Já jsem kdysi dělal předpovědi, já jsem říkal, jak to dopadne. Víte, ono, a já ne, že bych jako, tady nejde o českou povahu, tady je prostě, tohle je všechno složitý psychologický případ. Tohle, já už jsem vám říkal, že já nevím, jestli vám, na vašem pořadu už jsem to říkal, nebo potom až na Svobodném vysílači, že tohle to je všechno vlastně plán. To je tohle, co probíhá, to je vlastně třetí světová válka. Ano. O tom, o čem psal Albert Pike. S tím jsem začínal. A když se jako odmyslíme od jednotlivých problémů Čechů a Slováků, Pražáků a Brňáků, co tam probíhá, tak to jde přesně podle plánu. Ty lidi se rozhádají. Samozřejmě teď je, bylo to období 90. let, všichni měli optimismus, přišli teď, já nevím, máte pomalu 2020, už je to špatný, míň peněz, máte jenom boháčit, ale to už nejsou ani politici, to přichází na nadvládu vlastně ekonomickou. A to je i u nás tady ve Spojených státech, kde je Trump, že jo, to není, to je biznismen a to samý u vás v podstatě je Babiš a tak dále. A to je všechno nenápadně, aniž byste si toho všimli. To je tolik problémů, jako dneska se zabýváme třeba z VK. Tohle to jsou všechno nicotní problémy. Tohle všechno pomalinku, když vemu očkování, když vemu CERN, když vemu kropení, když vemu... to všechno vede k tomu jednotnému cílu. My jsme vlastně teď v průběhu třetí světové války, ne v klasickém slova smyslu, aniž by si to lidi uvědomovali, tak to přesně vede k tomu, k čemu to podle plánu vést má. A toho součást vlastně je i Česká republika. No. Tak pane Doležale, máme... Bude přestávka, budeme si dát cigáro, vydáme písničky a ano. Ve 8:45 se budu těšit a zase na povídání další moc se budu těšit. Rád bych se zmínil, právě jste to zmínil Trumpa, prezidenta Donalda Trumpa, tak než dám prostor posluchačům, tak bych ještě se potom po přestávce vás zeptal na váš názor na Trumpa, ale teď si dáme tu čtvrthodinku přestávky, ano? All right, ok. Tak se budu těšit ve 8:45. All right. Máme po přestávce a já znova zavolám pana Doležala, aby jsme se spojili a pokračovali v diskuzi. Slyšíme se? Velmi dobře. Tak ještě jednou, pane Dolže, dobrý večer. Než dáme prostor posluchačům... Dobrého dne u vás. Pardon, dobré dopoledne u vás, u nás je to dobrý večer. Pane Doležale, teď jsem dostal informaci a ta vás bude taky zajímat. Ano. Chodí hodně na Aeronet těch diskutérů a jeden odborník nám teď předal informaci, že naprostá většina IP adres, teda těch počítačů, ze kterých tam ty lidi píšou na Aeronet diskutéři, tak se nachází na Václavském náměstí a v jeho blízkém okolí. Není to zajímavé? To teda zajímavé je, no. Je stoprocentně, že to je, rozumíte mi, tohle není normální organická, jak se říká, akce, opravdu, který to dělá kvůli názorům, nebo bojuje za něco. To je všechno, už to je
naplánovaná akce. A samozřejmě on se prezentuje jako VK, ale na tom musí dělat takových 3-4 lidi, musí pracovat, ano, aby stihli Aeronet a ještě prostě rozhlas a tak dále a tak dále. Takže tomu bych věřil. Teď jsme dostali tu informaci. Tak a teď, vážení přátelé, mám tady už hodně SMSek na pana Doležela, tak je začnu číst a jinak můžete i volat, snad to bude fungovat, odpoledne jsme to opravovali, telefony 731 720 756. Pane Doležele, já začnu číst SMSky. Tak. Dobře, to bude lepší, protože je to takový ty 3-4 posluchače, jak jsem měl na svobodném vysílači, na to jsem zvyklý, takže SMSek je třeba. No, tady lidi toho je hodně už. Dobrý večer, pěkně vítám, pane Doležele, už se nám po vás na svobodném rádiu stýskalo. Mám poněkud na jiní otázku. Jak vnímá většina obyvatel USA agresivní a protilidskou zahraniční politiku své vlády? Stydí se za ní, anebo s ní souhlasí? Díky za odpověď a přeji všechno nejlepší. PS, ještě pořád kouříte, pane Doležele? Ptá se Denisa ze Švýcarska. Já teda tak začnu ze zádu. Já nekouřím. Od července nekouřím. Teď jsem to slíbil jsem to, že to rok vydržím. Tak můžu začít, to znamená July, červenec 12, myslím, že to byl. Ano. A jinak přestanu kouřit. No, já bych kouřil, abych vám řekl pravdu, jako komín, ale tím, že jsem řekl, že nebudu kouřit, tak já beru takový ty nikotinový náplasti a začal jsem chodit každý den cvičit. Zatím zdvihám. No, začal jsem cvičit, takže vy musíte, protože vy to znáte, pane Kapele, tento kouření je bohužel droga. Takže je člověk na to navyklý. Takže si to chci najít jinou drogu. Jasný. Když člověk přestane s jednou. Takže já to zkouším tím cvičením. No. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Ano, slyšíme se velice dobře. Zdravím vás, jsem Jir Hrabině. Zdravím pana Kapela i pana Doležela. A udělali jste mi ohromnou radost, že pan Doležal se vrátil zpátky na svobodné rádio. Děkujem. Protože ty jeho myšlenky prostě společně s vámi, pane Kapale, vy dva prostě, když máte diskuzi, když máte pořad, tak je to prostě něco prostě úžasného, vedete to velice dobře. A jestli můžu říct názor ohledně SPD, jsem jejich volič, a všiml jsem si, jako ono se to dalo očekávat, že když se budou blížit volby, takže bude kampaň proti téhleté straně speciálně, protože někomu musí svým programem a svojí politikou šlapat na kuří oko, ale určitě to není běžným lidem, kterým záleží na našem státě, na naší republice, kterým není jedno, co se děje všude okolo. A já jsem za to moc rád, že prostě máme Tomia Okamuru, já si toho člověka velice vážím pro jeho pracovitost, pro jeho přesvědčení, pro ten zápal, kterým do té politiky jde. Ale chtěla se zeptat pana Doležela. Slyšel jsem názor, že politici jsou takzvaní loutky, které jsou vlastně řízené někým a nemůžou vlastně, pokud si chtějí udržet to místo, tu prostě ten flek, dobře placený, tak prostě musí jako poslouchat těch, co stojí vlastně za nimi, z pozadí. Jaký na to má názor? Jo, pan Doležel, to by mě zajímalo. No, dobře. Vypněte si telefon a poslouchejte na rádiu, prosím. Ano. Tak, prosím, pane Doležel. Takže vám odpovědět, nebo jak? Už můžete. Velice krátce. Samozřejmě, že to tak je. Politika, to je jako každý jiný řemeslo, ale víceméně trošku složitější. A že je to kvůli penězům, ve většině případů ano. Tím nemluvím zrovna o panu Okamurovi, ale peníze jsou třeba. A to je to, jak celá politika Evropské unie, jak vás v podstatě jako stát dostali.
vy jim platíte daně a oni vám potom část toho vracejí. A když zlobíte, tak vám vrátí míň, a když nezlobíte, tak vám vrátí víc. Tak je to i s politikou. A já osobně jsem znal v Čechách asi 5 lidí hodně dlouho, já nevím, 30, 40 let. A dělají pro Evropskou unii. Já kolikrát jsme spolu hovořili, jsem tam byl na návštěvě, říkám, jako to děláte z přesvědčení, nebo ne, jsou to peníze. Ano. Oni mají 80-90 tisíc, protože dělají pro různě, pro soud a evropské a tak dále a tak dále. Takže mají velký peníze, no a to víte, ono je to těžký se vzdát třeba 90 tisíc měsíčně, když byste měli dělat za 15. Takže na jednu stranu je to pochopitelný, ale na druhou stranu je to prostě špatný. No? A to je to, jak vlastně bude zničená Česká republika pomocí peněz. Jo? To je evidentní, protože víte, tady se mě ptal předtím, myslím, že jedna paní, nebo jak jste to říkal, my jsme to zamluvili, tu otázku. Já ji tady mám. Jak se tvářejí tady lidi ano. Ve Spojených státech, ty nemají s politikou co společného. Normálně lidi jsou, já jsem byl i v Rusku a jsem i ve Spojených státech, normálně lidi jsou jako i v Čechách normální hodní lidi, většina z nich. Tady je zase problém, a vracíme se k penězům. Jako tam na východě a tak dále, tam to jsou chudí v oblasti, že jo. Takže když to není dostatečné zaměstnání pro všechny, tak se ho nechají naverbovat na vojnu, protože z toho mají platy. No a potom samozřejmě jsou, dělají to, co, protože jsou to žoldáci, jako i žoldáci u nás v České republice, který už nejdou bojovat s přesvědčením, jako to bylo, dejme tomu, za druhé světové války, ale jdou bojovat pro peníze. Ano. No to je, když se ptá na expansní politiku Spojených států, a to, víte, Kissinger, ten politik, to kdysi řekl, ne dobře, ono je to ošklivý, ale řekl o vojácích, že jsou to obyčejní blbí zvířata. Jo? No a to proč? Protože samozřejmě na sebe nechají působit peníze a pak, když takovýhle lidi, kteří prostě budou pod vlivem peněz, přesto, že vědí, že to není správný, to, co dělají, tak to vždycky bude tak, jak to bude. A jak jsem říkal, to je i v případě tady amerických lidí. Většina, drtivá většina je slušná, hodná, hodní lidi a, abych řekl pravdu, nebojí se tak jako u nás v Čechách. Tady opravdu je ta svoboda slova, já bych řekl, větší. I když na druhou stranu, když jsme se bavili o VK, to, co VK prohlásil třeba u vás, tak tady by mu neprošlo. Aniž by ho nikdo napadl nebo vzal k soudu. Takže ono je to dvousečná zbraň, ale prostě tady hlavní problém všeho a od jak živa byl, jsou peníze. Peníze. A ten, kdo vládne penězma, vládne politikama a určuje vývin světa. Že jo? No, takže asi tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jsem moc ráda, že zase slyším opět pana Doležala. Byl to vždy dobrý analytik. Chci se vás, pane Doležale, zeptat, jak odhadujete, že dopadnou eurovolby a kdy myslíte, že se Evropská unie rozpadne? Děkuji moc, Jana Kučerová z Pardubic a z Dělnické strany sociální spravedlnosti. Ano, no tak abych vám řekl pravdu, já toto nesleduju eurovolby, já nesleduju, já akorát to sleduju v souvislosti s panem Okamurou, který ho podporuju, ale jinak jako mě to nic neříká, protože i Evropská unie, všechno to je holej nesmysl, to je jenom pro lidi. Vlastně Evropská unie je to, co
se nepodařilo za druhé světové války Hitlerovi, tak to je Evropská unie. Ano. Jste tam združený a v podstatě posloucháte toho, kdo má víc peněz. Jako si všímám článku třeba v časopise, no, učitelé u nás mají 30 tisíc, ale v Německu mají, já nevím, 180. No tak to je logický. Tak jednak ponižujou ty lidi u nás a jednak jim ukazují moc peněz a každý chce utéct potom do Německa a tak dále. Prostě to je všechno psychologie, tak jako používá třeba pan VK psychologii určitou, tak i tohle je psychologie. A všechno tohleto je stejnak jenom říčka, neboli hra toho, kdo to opravdu určuje. A jak se o tom hovořili, nebo VK hovořil o boji dvou skupin židovských o moc, tak a to, že je to jenom zase částečná pravda. Nad tím, nadevším tímhle bojem těch dvou protivníků, to znamená Trump versus stará garda Clintonový a tak dále, tak tohle všechno není rozhodující. Rozhodující teprve přijde a bohužel já nevím, zatím dle takových předpovědí, co s lidmi, s kterými jsem mluvil, vypadá to, že by mohlo dojít i k ozbrojenému konfliktu tak příští rok, přes příští rok, 2021-2022, by i podle astrálních sestav. No, asi tolik. No, tady, to jsem se zaplet zase, ale to je tam. Ne, to se můžeme, to se k tomu vrátíme, ale až v nějakém příštím pořadu. Tady další dotaz. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat pana Doležala, jak si myslí, že dopadne Trump v dalších volbách a jaký tam máte počasí? Tak na tuto otázku jsem se vás chtěl zeptat taky, tak mě pan Jiří předběhl. Takže pane Doležale, jak vidíte příští volební období ve Spojených státech ohledně Donalda Trumpa? Těžko říct, protože jak jsem teď před chvilinkou řekl, vypadá to na ozbrojený konflikt zatím. A to vždycky vyhrává ten prezident, který byl zvolený, to znamená v tomhle případě Donald Trump. Já jsem osobně Donalda Trumpa volil taky, se musím přiznat. A jestli vyhraje příští, víte, to jsou dost jako nesmyslné otázky. To jednak zase trošku odbočím. Víte, co bude největší platidlo příští rok nebo během dvou let? Voda. To nebudou peníze. Ne, to budou znalosti. Yeah. Artificial inteligence, umělá inteligence už bude tak vyvinutá, že bude moci předpovídat událost na takových 89%. Jo? A to bude to nejcennější, co kdo bude vlastnit. A to bude rozhodovat, co se bude dít. Takže já sice můžu mít názor, jak se to vyvine, jestli bude, nebude prezident, ale tam záleží ještě, jestli nebude ozbrojený konflikt, taky jaká frakce teď vyhraje, protože teď všechno je víceméně na vážkách. U nás. Teda. Tak další... Jak strana demokratická, tak i Trumpova republikánská. A já bych řekl, že ještě pan prezident Trump nezačal tlačit na pilu. Jinými slovy, tady je takových věcí na demokratickou stranu, a to nejenom politický, ale různý, na ředitele FBI, který byl demokrat a tak dále. Prostě tady je to tolik, že nevím, jestli do toho šlápne, protože jestliže by to udělal, tak vlastně veřejnost jako lidi jako takový ztratí absolutní důvěru v celý systém. Rozumíte? Ano. To dost dobře nemůžete udělat. To je jako, když by vlastně lidi u nás v České republice zjistili, jakým způsobem se volejí, jak tam máte ty politické strany, Piráti a tak dále, a jaký tam plásají nesmysly, jak jsou. Ty lidi tam nejsou
protože něco znají, nebo že jsou, nebo většina z nich, nebo že jsou politici, nebo že něco umějí, ale protože na ně ta dotyčná osoba nebo něco ví. To znamená, má video, nebo na ně něco ví a tím pádem je může ovládat. Ano. To znamená, oni je tam dostanou do toho parlamentu, whatever, a potom ty lidi musí poslouchat a dělat to, co jim ten dotyčný řekne, že jo, nebo ta vládní. Ano. Mám tady další telefonát. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer, pane Kapale. Ano, slyšíme se dobře, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Doležele. Já mám takový dotaz. Já jsem dneska náhodou teda poslouchal nějaký vysílání na svobodným vysílači. Svobodný vysílač, ano. A tam to byly nějaký ezoterický a tam se vysvětloval chemtrails jako, že to jsou vlákna, které nám padnou na hlavu a vlastně jsou to takový nějaký speciální vlákna, který nás ovlivní a vlastně nás budou řídit. Mohl by mi vysvětlit, jestli je to pravda, tato No. Jasně, dobře, ano. No, můžu na to odpovědět v krátkosti. To se říká Morgellus disease, neboli nemoc, ty vlákna, o kterých mluvíte. Ale to je jenom určitá část těch chemtrails. Tam do toho se dávají různé přísady a chemikálie dle toho, jestli chtějí ovlivnit počasí, nebo jestli chtějí trošku zdementněli na den, na dva, nebo aby starší lidi onemocněli a tak dále. Podle toho se to je moje úvaha. To nemám prověřený, nebo že bych to někde vyčet. To je moje úvaha, protože já to pozoruju, to znamená, to je z mojeho osobního pozorování. Vy prej to tam máte strašný, mě říkal teď známý, který se mnou mluvil, jak vás kropějí. Tady taky kropějí hodně a už jsem vypozoroval třeba změnu počasí, že oni jsou schopní, dejme tomu, z 12 stupňů během, když pokropějí, druhý den, že je třeba 35 stupňů cézia plus. Jo? Což jsou nesmyslné přechody z hlediska vzdušných proudů a tak dále a tak dále. Takže je to jasné, že to ovlivňují. A je to jenom součást těch chemtrails, toho, co přijde, taky už jsem o tom jednou hovořil. Já nevím, kde tohle pan VK slyšel, ale tady o co jde, tady bude změna DNA, DNA. DNA my máme jako dva proudy, to je jako had, který jdou nahoru. To je vlastně lékařský znak, to DNA. A u nás je pěstovaná, třetí DNA, kterou v podstatě pomocí těch chemtrails chemicky do nás spouští, ty dejcháme. To proti tomu není v obrany. No a to v nás vytváří takzvanou třetí DNA, spirituálně řečeno takzvanou satanovou DNA. Teď, co se má stát? Teď víte, že vlastně začínají, já nevím, jestli už tam asi máte taky 5G, to ano, vysílání ano, Wi-Fi. Ano. Tak ta 5G začne ovlivňovat tu DNA, a aby ji jako zaktivizovala. Jo? To je první step. To už tady jsou taky už vystavěný sloupy a tak dále. A potom přijde takzvaný 6G po 506, která bude ty molekuly v DNA takzvaně, že začnou bublat, jakoby vařit. A to předělá vlastně naší původní DNA, kterou nám dal Bůh. Takovým způsobem, že vlastně jako dneska o tom víme, že to není dobrý, když nás kropí a tak dále a tak dále. Víme o tom, že SPD je jiná strana a tak dále a tak dále.
ale potom, co dojde ke změně to DNA, si to vůbec nebudem uvědomovat. Rozumíte mi? Ano, co tím chci říct? Ano, rozumím. No, to přijde, to by mělo přijít do 2 let, chtějí přijít s tím 6G a potom přijde konečná fáze a to se říká, tomu se říká, bude říkat internet takzvaně všeho. Jo? Hmm. To znamená, bude všad, stromy budou součástí internetu, ano. A tak dále, a tak dále. No ale tohle to, jak říká pán VK, je na další pořad. Myšleno ironicky. Je tam, to je velice složitá otázka. Já vím, že se lidi budou smát, ale on bohužel většinu lidí smích přejde. Zrovna tak, jako je teď ta stránka spirituální, že se vám říká, že ty peníze všechno koupí, což je v podstatě pravda, koupí volby, koupí všechno. Akorát, že teď, já nevím, já, jestli vám jsem o tom říkal, D-Wave Computers, jak teď se vyrábějí, který vlastně předpovídají budoucnost. To bude další součást řízení nás jako lidstva. Ty teď třeba řídějí Stock Exchange, protože jsou o něco rychlejší, o miliontinu sekundy nebo o 2, já přesně nevím, než jsou normální nejrychlejší počítače. A tím pádem ty, kdo tu burzu dělají, nebo tak ty dostanou ty informace o něco víc. Ano. Ten jejich počítač to podle toho, jak se vyvíjí market, rychle zakóduje a ještě to současně, než v rychlosti těch ostatních počítačů, tak protože je rychlejší, tak to zakóduje a vlastně změní ten svůj nákup tak, že už to přijde změněný a tím pádem oni získávají peníze a cokoliv market, můžou předpovídat markety a tak dále. A to je složitý. No, asi tolik. Já jsem tak, zapovídal zase. Nevadí, to je to zajímavé, ale o tom si můžeme udělat, říkám, o té umělé inteligenci a ovšem tom si můžeme udělat speciální pořad. No, tady, bohužel ta umělá inteligence, to je velký nebezpečí. Velký nebezpečí. Tam jste říkal, že o tom mluvil právě VK v souvislosti s Putinem, ale on neřekl to, že to Vladimír Putin viděl jako nebezpečí. Ano, největší právě, nebezpečí ano, pro lidstvo. Přesně tak. Což bohužel je. To já jsem to dodat. Při tom pořadu uvedl na pravou míru, protože jsem o tom věděl taky a on to tam záměrně zamlčel. Vemu další telefona. Dobrý večer, slyšíme se? Ano. Dobrý večer, tady je posluchačka Soňa. Já vás všechny moc zdravím. Jsem moc ráda, že opět slyším pana Doležela. Pardon. Já mám takový dotaz. Poslouchala jsem první půl hodinku na Svobodném vysílači s panem BK, kde jsem se dozvěděla, že vlastně celá SPD je židovská strana. Všechno tady vlastně řídí už ne prediktor, ale židé sionističtí a chazarští. A že oni vlastně můžou za veškerou tady za tu řízenou migraci, za to mísení národu a tak dále. Takže to je taková moje otázka, jestli by mohl pan Doležal říct na to svůj názor ohledně těch židů, jak to teda vlastně je. My jsme děkuji to za krásný pořád, to budu poslouchat. Děkuji, nashledanou. Akorát, že jsme se o tom bavili tak právě v té půl hodince. No. To je velice složitý téma. Víte, prediktor, i lidi mi říkali o Pjakinovi, to hodně lidi teď poslouchají u nás v Čechách, ten taky mluví o prediktorovi. Ano. Ono je to všechno jenom částečná pravda, ono je tady otázka, kdo je teda prediktor. Jo? Já vím, že říkal, tam lidi říkali 300 rodin a tak, nesmysl.
Rozumíte mi? Protože kdyby ta moc byla daná a takováhle moc, kdy dokážete předpovídat všechno, co bude a řídíte to tak, jak to bude a tisknete si sami peníze, tak je nesmysl, aby se lidi navzájem nepozabíjeli, kdyby to byli lidi. Tady existuje něco víc, nikde dál, jestli tomu chcete říkat prediktor nebo něco jiného, tak to záleží na vás, ale je to prostě něco jiného. A co se týče, mě taky překvapilo, že jako ona na všem je trošku pravdy. Je pravda, že tady jako sdělovací prostředky třeba u nás má 6 největších korporací a jsou vlastně židovskýma vlastníkama. To je s pravdou. Ano. Ale jako když to všechno záleží na tom, jak to podáte. Když o někom řeknete, že je blbej, tak to může být urážka, anebo spíš jako vyjádření takový neapn, že není chytrej, nebo že hloupne, nebo tak. Takže ono je všechno jenom otázka to, jak to chcete podat. A kdybych, víte, když byste hrabal někomu do nadvlády, nebo já nevím, v případě VK, tady se vyjadřujeme, že je to souboj dvou židovských klik, je tam jenom část pravdy a ta pravda je trošku úplně jiná. Tam nejde o dvě kliky, ale jenom o jednu. Přesně která tak. Která vládne dvou klikám. Ano. Ale pozor, kdyby to bylo tak pravdivý a nebezpečný, tak myslím, že by se podruhý pan VK na rádiu nevozval. To znamená, že ta informace, která tady je, je zase záměrná s tím vyvolat určitý ohlas na určitý téma a já nevím, jestli je to jako je to třeba u Google nebo u někoho jiného shromažďovat informace. Jestli to není celý účel těch prognóz a tohoto, co říká, to nevím. Ale jak, víte, je to jako... Já třeba toho pana Bartoše, u kterého bude vydávat knihu, já jsem ho viděl a on má takový hezký oči, bude to chytrý člověk. Já si myslím, já jsem s ním v životě nemluvil, ale že zrovna u něj bude vydávat vlastně knihu a ještě k tomu, respektive takhle, můžu vás požádat, pane Kapale, abyste mi vysvětlil, jak se u vás vydává kniha, přitom, když vás nikdo nezná, ještě k tomu nemáte žádné jméno a jste anonym? Tady se jednoduše, protože je ve styku s panem Bartošem, jak vyplývá ano. Z jeho řečí, no tak se tam podepíše jako VK. Místo autora píše VK. Ale ten pan Bartoš ho zná. A ten pan Bartoš ho asi bude znát, já předpokládám, že ho zná, ano. Jo, dobře. To je jenom tak pro informaci. Ale každopádně to, co a jak prohlašuje a ten směr, kterým vede to veřejné mínění, mluvím teď o VK, mě naznačuje, že kromě toho evidentního, to znamená, že nasazuje lidi proti SPD, takže tam je zatím ještě druhá jiná hra a nevím, trošku jsem se o tom zmínil, ale víc to nebudu rozebírat. Co dále? Tak dále tady máme telefonát. Stiš si prosím rádio, dobrý večer. A dobrý večer, můžu mluvit? Ano, už můžete mluvit. Dobrý večer, zdravím vás, pánové. Můžu něco málo k tomu globálnímu prediktorovi? Já bych rád slyšel vaše jméno, prosím. Jarda z Ostravy, už jsem povídal, myslím. Můžu něco málo k tomu globálnímu? Já si, podívejte, aby jsme to uvedli na správnou míru, to není vyjádření pana Pjakina. To je pojem, který zavádí DVTR, čili dostatečně všeobecná teorie řízení. Jo? A podle ní je globální prediktor je globální elita. Čili není to nikdo příliš viditelný v tom světě. Jsou to osoby jakési v pozadí, ovšem s obrovskou inteligencí a taky s obrovskými možnostmi.
Já teda, můj osobní názor je třeba, že do té globální elity může patřit třeba anglická královna, ale to je můj názor, jenom, jo. A celý ten globální prediktor tvoří jakýsi koncept, kam se má civilizace ubírat. Volí k tomu určité prostředky a jejich cíle. Ovšem z dlouhodobého hlediska, samozřejmě, že se nezabírá prkotinami krize ve Venezuele, nebo Trump se pohádá s kýmem, takový nesmysl ho nezajímají. Ovšem, jen za podmínky, že to nepovede k jadernému konfliktu. Protože i oni chtějí přežít a zatím nemají kam odejít. Čili oni nefandí ani Americe, ani Rusku, ani Číně, ale fandí jen sami sobě. A použijí všech prostředků pro svůj prospěch, kromě jaderné války. Čili není to žádný lidumil, je to spíše globální predátor. To je můj názor. Děkuji, naschledanou. Naschledanou. Já bych jenom dodal, že přesně o tom psal ve své dvojdílné knize Robin Der Ruiter, který to popisoval podobně. Takže pane Doležale, prosím. No, já tyhle ty téze a tyhle ty, já mám jiný názor na to. Samozřejmě tady, ono je to trošku všechno jinak, jako ostatně všechno. To říká i vám, lidem, který tomu věříte, že se bojí jaderného nebezpečí a atomovek a tak dále. Tím se v příští válce bojovat nebude. Je nesmysl. I v případě toho globálního prediktora, že je to elita a tak dále. Ta by se navzájem požerala. Co já mám informace, tak třeba jenom pro zajímavost, nebudeme to dneska rozebírat, příští válka se povede trošku jinak. V CERNu při otvírání objevili další takový částice, daleko menší než atom. Jsou to Strangelet, se to jmenuje, a Gluon. V případě toho gluánu, to je vlastně prvek, který je stálej, není těkavej. Víte, co myslím, jako je třeba u atomu nestálý částice a stálá částice. Ano. A ten gluán, paprsek gluánu, něco jako laser, tak když ho vystřelíte, prozjištěn tam, v jejich technickém časopisu, jen tak mimochodem, tak asi já nevím, teď abych si nevymýšlel, v okruh utvoří průměr 4 nebo 23 kilometrů a všechno to, kam byl vystřelený, zmizí. Protože to na sebe naváže. Rozumíte? Ano. Protože je to stál gluán, ten je stabilní, nic ho nezastaví, něco podobného jako neutron. Ano. Jde skrz stavby, skrz hmotu, projde zemí a vletí do vesmíru. Jo? A bere sebou věci, já nevím, záleží zřejmě na velikosti toho paprsku, nebo to, tak bere všechno ve okolí. To znamená, vy když to střelíte, třeba pro ilustraci byste to střelil do Kladna, tak ten paprsek celý Kladno zmizí, zůstane tam jenom díra. Nic víc. Jo? Nic víc se nezničí, ale zmizíte prostě. Tak to je to, co se bude, to je to, co by se používalo. O atomovky to vás jenom, jako já bych řekl, že nás strašej. Přeci si nebudou ničit, kde by žili oni a tak dále, tak dále. To jsou jenom pohádky. Hledejme příčinu všeho, vlastně to, co bude, ať je to artificial intelligence, informace, D-Wave, computer, computery, tohle všechno se hledá v CERNu. Jo? Ano. No. Tak, asi tolik k tomu pánovi. O tom CERNu bychom si mohli dělat speciální pořad, ale to se domluvíme. Teď tady mám SMSku. Vážený pane Vladimíre a pane Doležale, jsem moc ráda, že jste opět v našem rádiu. Chyběl jste nám tady. Svobodný vysílač neposlouchám.
Takže je ráda, paní Marie, že tady jste. A ptá se, co je nového za velkou louží? No, jak to myslíte, co nového? No, tak... Tady nic nového není, tady je všechno při starým. Respektive takhle, všechno se mění takovým způsobem, že to, co před 20 lety by byla obrovská zpráva, teď na to pomalu nikdo ani nepoukáže. Hmm. Jo? Jako... nevím, jestli chtěla tohle slyšet ta paní, jestli jak se to bere, tady celkem nic novýho není. Respektive akorát všechno jde tak, jak se předpovědělo v dopise Alberta Pajka. To je zajímavé, že žijeme v té době, kdy vlastně všechno probíhá před našima očima a dá se to i cítit. Jo? Ano. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer, Doležal u telefonu Jmenovec. Prosím. Já mám takový dotaz na paní Doležal. Máme vůbec jako lidstvo nějakou šanci pozitivní vizi? Protože když to poslouchám, tak jsem z toho takový smutný. A já nerozumím. Máme, jestli máme jako lidstvo vůbec šanci nebo nějakou, nějakou vizi, pozitivní vizi. Jestli máme šanci jako lidstvo. No, jako lidstvo, to je jediný vlastně, co máme. My máme právo, co jsme dostali od Boha, takzvané rozhodnutí. My můžeme jít jedním směrem nebo druhým a podle toho se bude vyvíjet budoucnost. No, já nevím, co bych vám k tomu... To je velice složitá situace. To, co slyšíte, nebo tím, co se zabýváme tadyhle VK, nebo tím, to je co děje, je všechno drobení naší pozornosti, nebo lidské pozornosti, aby vůbec neviděli ty lidi, kam to... Na bázi spirituální. To není ani na bázi logičnosti, nebo předpovědi, nebo... respektive to předpovězeno bylo. Rozumíte mi? Všechno je jinak. Jako když jsme se bavili, tadyhle pán říkal o atomovce, nebo to vůbec se s tím nějakou atomovkou, oni jako je vozej a mají atomové bomby a tak, to jo, ale proč by to používali? Jako, víte, to všechno musí dávat smysl. Když bojuje, protože ta atomovka po tomu mluvky, aniž byste je nikam vozeli, už 20 let nikde mít a jenom je odpálit. Jo? Takže takzvaný sebezničení, kdybyste chtěl zničit lidstvo. Takže takovýhle zbraně ty nebudou používan. Tady zvítězí ten, kdo bude mít, jak jsem říkal, artificial intelligence, největší informace, tak ten bude vítězit a jde o to samozřejmě ten nebo to, co to kontroluje, kdo má zvítězit a kdo má prohrát, to taky dopustí. Takže, víte, jako já bych si vůbec nedovolil říct, že to je špatný, nebo že naše budoucnost je skvělá, tak já nevím, jestli mě nepřejde auto tady, když vylezu z baráku, tak nemůžu předpovědět budoucnost lidstva jako takovýho. Ale hledat, co se dá usoudit jednak z meditování a jednak z sledováním okolností a nejdůležitější na tom všem, jak říkal Sokrates, že se děti mají od malička ještě před čtením a počtem učit logickým přemýšlení. To je základ. Protože pak byste, kdyby opravdu se to učili děti, pak by jsme se tady nebavili o panu VK nebo o ničem jiným. Protože každý by viděl asi VK, já vůbec nechám, to je jedno. Nebudu se o tom rozšiřovat. Ale říkám, tady je několik stagí. Zrovna tak jako takzvané dvě židovské kliky, ale ta je řízená v obě ty strany, tím byla daná šance, jako vám lidem je daná šance, že můžete do něčeho kopnout anebo něco zvednout, podle toho potom budete souzený, tak je to i v tomto případě. Tady i oni mají právo většinu světa dohnat buď to ke zkáze, anebo k růstu. No a podle rozhodnutí potom ne oni, nebo ten vítěz. Ten vítěz si myslí, že může rozhodnout, ale nebude rozhodovat. Tam bude rozhodovat třetí osoba, jak se říká, jako
víte, vždycky základní číslovka pro vůbec pro svět, vznik světa, všeho, je trojka. Jednička, trojka a tak dále, devítka, ale trojka. Protože je to trojhraný objekt, který máte, tak to je vlastně trojúhelník, který vám uzavře prostor. To je trojúhelník, že? To ono uzavře víc, ale jako nejjednodušší. No, anebo potom z mnoha trojúhelníků uděláte zase kruh, který ten prostor uzavře taky, že jo? Ale to je něco jiného, to už jsem se zase zaplet. Další, máme tam ještě nějaký... Tak já se s vámi rozloučím. Děkuji. Naschledanou. A máme tady dotazů spoustu. Tady to je otázka na televizi v České republice, to nebudu brát. Tady mám další. Dobrý večer. Myslíte si, že tuto rozkladnou činnost proti vlasti dělá VK pro peníze, a nebo je tak zvrácený již od své podstaty? Děkuji za odpověď, Radek z Horky. Já pana VK neznám, to by nám všechno takhle. My se to dovíme, protože to nebude trvat věčně nějakým způsobem, nikde něco. Vy jste vyplavený na povrch. Jak jsem vám říkal, že Vítek byl velitel pana VK, tak to jste měl nechat, pane Kapale, protože to bylo řečeno sválně. To já jsem počítal, že se ozve, že to není pravda, pana VK. Ale to je OK. To je OK. To jen tak na provození mimo řeči. To všechno poznáme. Většinou, proč to lidi dělají, tak všechno, co dělají, dělají kvůli penězům. Že? A to je všechno prostě ta ironie osudu, že vám rozhodují lidi a ještě se smějou, když se potom navzájem lidi zabíjejí jako vojáci, žoldáci, tak oni si je tisknou. Jo? Ty peníze. To je na tom ta krása. No. Jinak ne všechno, co lidi dělají, tak dělají pro peníze. Například my všichni z celého týmu Svobodného rádia to pro peníze v žádném případě neděláme, ale děláme to právě proto, že máme rádi svou vlast a chceme, aby se tady konečně začalo žít normálně, to je jedna věc, a za druhé, protože nechceme, aby jsme dopadli tak, jako dopadla západní Evropa, kde už se v podstatě lidé odtamtud emigrují. Ne, to já chápu, když to nebylo mířeno taky na vás. Ne, já vím, já jenom říkám, tam byl dotaz na VK. Na VK, ano. Tam to je asi, tam to je úplně určitě. No, takže i podle toho, jak už jsem říkal, ten směr, i ty průzkumy, vlastně on sice řekne, ale v podstatě je to průzkum veřejného mínění. Takže to směřuje k tomu, že tam je nějaká záminka a určitě nedělá průzkumy, protože by to chtěl vědět a večer si točit u kafe. Takže to je tohle asi. No. Tak poslední dotaz. Zdravím a prosím, kde by měl být ten ozbrojený konflikt? Píše Ludmila Spacová, nebo ptá se. Jak je myšleno ozbrojený konflikt? Říkal, že by měl dojít... Jako v Jugoslávii, nebo... Vy jste říkal, že v roce 2021 až 2022 by měl být podle předpovědi ozbrojený konflikt. Paní se ptá, kde by měl být? Jestli tady v Evropě? Podle předpovědi to bylo moje předpověď. To nemusí být vůbec žádná pravda. Ale podle toho, jak se k tomu a co se děje a schyluje logickou úvahou, včetně meditace, to vypadá prostě okolo toho roku 22. Kde to proběhne, to je, kde to budou chtít, aby to proběhlo. Jak jsem říkal, já, abych vám řekl pravdu, nemyslím, že to proběhne tím způsobem, že přiletí tryskáč a hodí bombu, ale že když bude mít někdo tu technickou znalost, jak třeba nechat zmizet 20 kilometrů z určitého území, tak ten protivník si rozmyslí cokoliv potom dělat. Víte, to je, proto já říkám, že třeba nemůže být ten prediktor určitá lidská společnost nebo smetánka, nebo vyvolen. Protože v lidský povaze, v týhle lidský povaze těch takzvaných na nejvyšších místech, který vládnou, který určují, který jsou takzvaně nejchytřejší,
tak oni by chtěli být ale ty jediný. Oni nechtějí, aby byli jako triumvirát, aby vládli tři. Nebo on vždycky, každý z těle těch lidí, ať sebechytřejších, chce být on, ten, který je nejbohatší, nebo ten, který určí další budoucnost lidstva. Takže proto já si myslím, že tady je to řízen něčím jiným a moje domněnka, že k tomu, že pravděpodobně k tomu dojde okolo roku 22, je zase jenom domněnka podle současných informací, co já dostávám, ke kterému směřuje, ale to neznamená, že se nemůže za dva měsíce úplně změnit celá situace. Ale tak, jak to všechno vypadá, směřuje průzkumy, informace, které, protože tady jsou nejen abyste tomu rozuměli, informace, které dává pan VK, nebo dává nějaký pan Doležel, nebo to nejsou podstatné, to jsou spíš úvahy, to, co my děláme. Opravdové informace se právě získávají v CERNu, protože jsou takzvané souběžné dimenze a oni tím, jak rozbijou ty prvky, se do nich vytvoří takzvaný vstup do té dimenze a pomocí těch komputerů D-Wave tak tím získají, vytáhnou tu informaci, jako jsem vám říkal, že ta informace třeba u burzy, že je rychlejší, tak vytáhnou ty informace, které jsou v té souběžné, a nemusí to být ani souběžná dimenze, protože jsou rozdílné dimenze, tak vytáhnou tu informaci a ta informace je potom pomocí komputerů je dělaný rozbor a to je strašně složitý. Jako to dění, ty informace, každý z nás dává informace do éteru. Pane Doležele, dovolte. Ano. Já bych se dovolil vás poprosit, jestli bychom si o CERNu a o tom, jak se to tam dělá, co se to tam dělá, nemohli povídat v celém pořadu třeba za 14 dní, že bychom se věnovali... Uvidíme, to se ještě domluvíme. Samozřejmě to se domluvíme my dva korespondenci a samozřejmě, když tak se na tom... to je velice zajímavý téma. Ano. Ono je to takový, víte, ono to nedává moc smysl, tak jak to podávám, alespoň prozatím musíte mít určitý základ a potom se to dá podávat. A právě jenom, abych to zkrátil, nevěřím tomu, že problém se bude odehrávat klasickým způsobem, nýbrž bude se odehrávat technickým způsobem. Zůsobem, ano, ano. Takže, pane Doležele, díky, že jste si na nás udělal čas, já vám přeji dobrou chuť k obědu. Jo, dobře, děkuji vám. A já vám v cigaretě zase. Ano, tam dám závidím, si, dám si, máte. Už jsem po večeři, tak si dám cigárko. A závidíte, že jo? Závidím, no, ano. Závidím, cigarety závidím, ano. Ale tak jako snažím se, už o tolik nebolí, ale bolelo to hodně. Já vím, no. Já to znám. Já jsem to taky zkoušel a vydržel jsem to 7 měsíců a pak jsem to vzdal, protože se mnou doma nemohli vydržet, tak jsem byl steklej. Já vím, to je, bohužel člověk je steklejší a tak. Já to trošku manipuluju, jak jsem říkal, těma náplastma nikotinovýma a potom cvičením. No. Jenom že tu euforii z toho člověk získává jiným způsobem. No, takže vám přeji, ať vám to vydrží, ať se toho zbavíte a děkuji, že jsi na nás udělal čas na Svobodném rádiu. A ano, budeme ve styku a domluvíme se potom eventuálně na některým příštím datu pořadu, ano? Samozřejmě. Takže vám přejeme ještě jednou. Tak s divákama pozdravuji a doufám, že to bylo aspoň trošku přehledný, ono toho je hodně. Je to takže hodně. Takže se loučím a přeju dobré noci. My přejeme dobrou chuť a dobrý den. Děkuji. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem Joe Doležalem z LA a my si pustíme písničku Tomáše Ortela Defenestrace
a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Já se s vámi ze studia Beta Svobodného rádia loučím a přeji dobrou noc.